Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 18. 11. 54. 43. 5. 26. 37, 42, 17, 77, 73, 66, 51, 63, 72, 39, 46, 40, 57 a číslo 61. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 7, 3, 3, 0 a 3. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.